je to starozákonní výpravní příběh a zároveň myslím, že téměř všichni diváci znají ten slavný sbor Židů. Poprvé se do Ostravy dostal Nabokov v roce 1968. Byla to taková vlna od 60. let minulého století, kdy se objevila nová notová edice a to dílo se rozletělo po celém světě a také po celém tehdejším Československu. My se v té naší podobě vracíme právě k té první inscenaci, kterou vytvořili scénograf Vladimír Šrámek, který vytvořil tuto vlastně architektonickou nadčasovou scénografii a režisér Miloslav Nekvasil. A my tuto inscenaci také věnujeme jako poctu těmto významným tvůrcům, kteří se podíleli od roku 1960 vlastně do roku 90 na podobě, vizuální podobě a inscenační podobě ostravské opery.